Ahoj Pařeni, zdraví vás Srdce z Pařenského ráje, vítám vás u druhého let's play z Far Cry 5, hezky s českýma titulkama. Minule v prvním díle jsme vlastně šli zatknout takového nějakého, jestli to je psychopat, je to prostě blbne hlavu lidem. No. Nějaký náboženský fanatik prohlašuje se něco jako za Ježíše. Jenže se to nějak zvrtklo. Celý děj se odehrává na vesnici v Americe. Je to fiktivní vesnice, Hope County se jí říká. No a tyhle ty fanatici pod jeho vedením si říkají vlastně Project Eden's Gate, že to je projekt Rajská zahrada. Vlastní zbraně jsou hodně nebezpečné. No, šerifem jsme šli zatknout, nebo aspoň jeho. No, ale zvrtlo se to a nakonec si zajali a jen tak jsem to přežil. Ale setkal jsem se při útěku s nějakým dučem, což je takový, vypadá to, že to je možná nějaký bývalý voják nějaký, jo. Který má udělaný takový odboj, skrytej, a já postupně získávám pro ten odboj nový lidi a vytvářím si vlastně takový partyzánský oddíl, by se dalo říct. A potom zkusím proti ním asi jít. No, ještě zatím komunikuju furt s někým, objevuju, obsazuju různé tábory a je to systematicky dost podobný na Far Cry Primal a asi na ty minulý Far Cry. Já jsem je moc nehrál teda, ale ten systém je tak nějak podobný. No. Ale je to moc pěkně udělaný a zkusím zase postoupit někam dál. No. Takže pustíme se do hry. A vám toto. No. Tady je ten náš duč. Snad to říkám dobře, co tak jmenuje. Tohle jsem všechno už prošel. Zachraňuju rukojmí. A je to nějaká sekta bláznivá, Rajská brána. No. Jsme ho chtěli zatknout, vůdce sekty. No a teď tady mám dvě hlavní mise. Věznice, kde jsou několik členů odboje. Měl bych je asi zachránit, jak se jim daří. Zdorovat ty rajské bráně tam. No ale to bude asi ještě těžká mise, poměrně. A za to je odměna 900 bodů. A nejdřív bych se podíval asi na tu baronovu pilu. Podívám se na mapu světa. A to by bylo dobrý osvobodit. Tak to asi budu sledovat. Tak mapa je velice krásná, velká. Já jsem někde měl i letadlo, které jsem si zaparkoval. Tady je potom ta věznice. Já jsem teď. Jo. Já to jsem. Já jsem tadyhle. No. A možná, že najdu i to svoje letadlo, ale asi je to zbytečný, to je to kousek a do té pele dojdu. Takže zkontroluji si, kde to jsem. A nebo si vezmu nějaký vozidlo. To bych si mohl si taky. A mám parťáka, kterou jsem se najal, tady tuhletu, se samostřílem. A vezmeme si tohle vozítko. Je takový malý, nenápadný. No. Ona nasedne za mnou. Takže bych se měl ještě zorientovat, kde to jsem.
Tak budeme muset i takhle. A jinak zdravím Mirku. Přišel se podívat na můj livestream. No, máme to skoro 5 kilometrů. To moc pěkně udělám. Co to je? Nějaký nepřátelský. A pokračuje. A střílí se. Tak budeme střílet. To je nějaký psychopat zase. Aspoň se vezmu jeho zbraň. Tady je to nebezpečný. Nejde, jsem to koupil. Tady. Dobrý. Ona vystřelila takový ohnivý, jo. Je dobrý. No, vezmu si boukačku, aspoň nějakou pořádnou. Prohledám ho. Můžu si vyrábět molotov koktejl. Tady ho mám. Mám maximum. Jo. To je dobrý. To se nechám. A tady je pak i ta pancířovka, koukám. Tím bych mohl udělat taky dobrý bordel. Ty se to nechám. Bude dobrý. Tak jedem. Normální zbraň si můžu vzít od kohokoliv. Přejedeme je. Dostal jsem je. To už jo, jsem je přejel. Tak ještě tohle. Nabereme ho. Ty vole, on mě zabije. Tam to jsou asi nevinní lidi. Musím počkat chvíli, protože už jsem skoro byl mrtvý. Dobrý, jdeme ho nabrat, co tady ještě bude. On utek asi. Tamhle pobíhá. To je zase nějaký v autě. Tyjo. Tyjo. Doufám, že to moje partička přežila. Já hořím. Já tě pomůžu, ale já tam nemůžu. To jsem zase něco vyvedl. Počkej, už ti jdu pomoct. Oživím tě. Dobrý. Tak aspoň jsem se vyzkoušel, že se dá oživit. Tak cisterna určitě může vybouknout. Ale už se z ní kouří. Trošku. To určitě boukne. Bude náře. Ty jo. Ah! Je to tak. Tak z něho nic nezbylo. Už tam ani není vidět. Dobrý. Jak jsme to spálili teda. Vezmeme si normální auto. A já se nechám ještě tu pancířovku. Doufám, že tam mám ještě nějaký návod. Co nabíjí? Nemám. Nula. Nemám tam žádný.
Tak zase bude nějaká přestřelka. Je tam ani nedojel. To je stejná. Tak se vezmeme auto a jedeme dál. Nebudeme se zdržovat. Je to pěkný, tady se dá dělat spousta věcí. Tady se mě někdo ptá Xbox One S nebo PlayStation 4. Ani jedno. Já jsem ho nabral. Držet se při životě. Já jsem ho chtěl nabrat a normálně mě asi střelil. Pomůže mi parťačka. Nikdo mě asi nepomůže. To jsem tomu dal. Mám to napsané v komentáři u videa, že to je Xbox One S. Tak bouchni. Hele, už jde ke mně. Oživila mi. Dík. Tady je to nebezpečné. Pojedeme traktorem. Dá se jezdit jsi. Oh. To na porážku. Nic. Prase se zabít nedá. To je kvůli ochrancům zvířat, že by zžalovali tu hru. Je krávu prostě neskolím. Možná, že bych je skolil a teď je tady medvěd. Ten určitě zabít půjde. No, jdu do toho traktoru, vyzkoušíme traktor. Pojď. Ty chceš jet tím autem, vej? Ty pojedeš za mnou? Tak jsem na to zvědavý. Si pojedeš. Ne. Jo, otáčí to, možná, že pojede. Ten z toho traktoru se ale nějak kouří. Jak to s tebou vypadá? Jedeš za mnou, tak dobře. Bych ale mohl takhle nabírat lidi třeba. Přejedeme ho. Tak, vyřešil. Podívám, jak to tam vypadá. No tady je to nebezpečný, každý furt střílí. Jo. Bych tam ani nedojel nikdy. Osvoboďte baronovu pilu, ale to ještě je kus cesty. Protože tam jedu. Já si budu muset vystoupit a udělat pořádek, jinak to nevidím. Ty jo. Tak doufám, že mě zachráníš. Ještě, že mám tu parťačku. Pojď. Přiběhne. Už jde. Díky. Chce nám jinou zbraň, tahle je lepší. Chce vezmu auto parťačky. Kde jí má? Jo, ona sedí nahoře. Dobrý. Nevezmeme se radši vozítko. A už tam musíme jet. Ale. Pojď. Nasedni. Další. Tam ani nedojeme. Já tě podělám. Akorát mi pomohla, protože jsem přebíjel.
No nic, nebudeme se zdržovat, musíme to tam projet. Jdem dál. Je to daleko, no. Musím se tam dostat. Budeme přejít dalšího. To byla civilista! Týdla. Takhle daleko jsem ho až táhl. Chudák, já je mám zachraňovat, ne přejíždě. Tak příště, no. Není čas, jsem tam dorazit. Zase někdo leží. Já naštěstí já mám tu ženskou a doufám, že ona střílí. Že mě nenechá na holička. Tam jinak nedorazím. Jsem tam kousek dojet. Při osvobození stanoviště ty sekty získám přístup k novým misím. OK, budu muset přístup. Ty jo. Tak doufám, že přiběhne. A tady už to budu muset vystřílet. Asi nepřiběhne, ona to koupila taky. Já se tam takhle po cestě nedostanu, já to budu muset vzít asi jinudita. A nebo prostě neustále střílet. No. To budu muset udělat. Vezmu si normální káru a budu sokinka naklánět se. Vyčistit si to budu muset. No. Tady z tohohle střílet nemůžu, musím nějaký normální káru. Tak snad je to vyčištěn. Vypadá, že jo. No vezmeme si pak nějakou káru, no. Ještě se půjdu podívat k tomuhle. Budu to muset čistit po cestě. Takhle mám střelbu. No. Budu střílet z okýnka. Čištěno. Taky bych se mohl vzít ten kamion velký. Hele, civilista, zachránit. Máme tu civilistu, chudák. No. Já si to vezmu. Pojď, nasedni. A jeden. Jaký body talentu jsem dostal. Nějaký grizzly. On přebíhá přes cestovku. Já vás naberu. Oba dva jsem z kole. Civilista byl zachráněn.
To zkontroluji ještě. Tam máme to civilistu. Tady. Jsme ti pomohli, co? Taky pěkný fáro, tyjo, tady se dá dělat věci. No já si vezmu to velký, to je přece jenom jistota. Já bych už měl odbočit. No já to můžu projet, to je tak úžasný auto tohleto, ty traky, to je fakt nejlepší. A to může vybuchnout. To musím i k tomu podívat. Vlezu nahoru a něco tam udělám. A nebo to jen tak sestřelím. On tam střelí jen tak. Tam nejde na sebe. Zkusím. Jo, hele, ono to bouchne. To bude velká detonace. Já... Pojď. Ke mně. Už se z toho kouří. Zatím nic. Ono to bouchne. Co mám dělat hluka? Přebíjím. Je někde daleko. Tady už to je plně v ohni. Jo, on hoří. Teď jsem to tady úplně podpálil. Musím podívat k tomu druhému. Co s tím letím? Jsem málo, musím víc. On má tam korunu, jakože to je nějaký king. To je někdo velký. Taky vydrží. A už jsem zabil i Kinga. Teď jsem tě dodělal. Jo, to byl významný sektář. Tak proto. Tohle zatím vybouchnout nechce. Jsem si myslel, že... Ty vole! To jsou se úplně lekl. Už to nic nebylo. A nebyl to tak hrozný výbuch. Jak to bylo velký, tak jsem si myslel, že to bude atomovka. Radši k tomu chodit nebudeme. No, ale sundali jsme to. Tak dobrý. Já se vezmu náboje. A jedem dál. Jablíčka. Naky píše, že to je blbá sekta. Střílej můžeš i z auta přece. Jo, jo, jo. Můžu, no.
češu jabka. Co? Projedu to? Já to zkusím. Bázovina, asi ne. To se utopí. Sváně, co se stane? Jen tak pro zajímavost. Teď vyplavu. Fakt jsem ho potopil. Doufám, že vyplavala i ona, že není blbá. Jo. Už to nebudeme potřebovat, už je to kousek. Se musím podívat, jak to vypadá. Nic. Jo, máme, tamhle. Máme. Pěkný. Jdeme na druhou stranu. To auto už bychom stejně neměli. No tamhle byl most, mohli jsme jít přes most. Nevadí. Vyzkoušel jsem potopení. Půjdeme po svý. Vysíláš. Tím bych si mohl zkrátit cestu, když se potom svezu na tu stranu. Svezu se. Doufám, že není blbá, sveze se taky. By tam nezůstal. Jak výhled, to je pěkný. Se kouknu, jestli tady můžu něco aktivovat, ne, to už jsem udělal asi minule. Takže na kterou stranu my to potřebujeme? Támhle. Tam zrovna žádná lanovka, ale nevede. No, kuchačka je tu pěkná. No, tak použijeme lano, tak. To jsem si moc nepomohl. Ale zajímá mě, jestli taky jede. Jede taky. Dobrý. O, to budu muset asi osvobodit. Nějaká stanice. Možná, že už je osvobozená. Jak to vypadá na mapě? Jo, tady už jsem byl. To jsem hned na začátku udělal. Tady někoho máme. To bych chtěl dát ten dalekohle. To je náš člověk. Anyone who tries to take it away from me. I needed this. Just the kind of thing to take a load off my mind. Jaký člun by to chtěl? Tamhle bylo asi nejspíš to letadlo minulé přece. To jsem nikde zanechal. Přepáváme si to. Přijde, že plave rychleji než já. Já už rychleji neumím. Tamhle máme člun, tak ten si vezme. Pojedeme tam na člunu.
Protože to vezmeme kolem té vody. Tak. Mám tě tam. Pojď, nasedni. Jedem. Se podívám na tu mapu, kudy to bude nejlepší trasa. Ono to je jedno. Ale bližší to bude tudy, hele. Tady vystoupím a tu už budu kousek. Kochačka je pěkná. Šmarja. Zkusím dostat. Já takhle nedostanu. Tyjo. Ještě jednou opustit a potopit se. I když jsem se potopil, tak mě dostali. To jsem si myslel, že tam jsem zajištěný. To se potom blbě střílí, když jsem na tom. Bych chtěl na tom jenom vylít se snad. Tak zachráníme zajace. Tyjo, odkud to je? Thanks for saving my hide. Look at you. Si půjčíme kávu. A už to mám kousek, jenom 1500 metrů, takže nejsem daleko od tamto. A teď jsem přijel i civilisu a jsem ho chtěl zachránit. Ne, hele, žije ještě. To musím vyčistit trošku. Krýce. A jdeme na věc. Do hlavy. Se dávají na útěk. Chce zase ujíždět? Ono mi uteklo ještě někam do zádu. Bude zase nějaký problém. To na mě zkoušíš. Tak.
jsou nějaký úplně blázni, nakažený nějakým plynem. Ty, to bylo jen tak. Co to bylo? Gratulace, splnil jsem svou první výzvu. Jo. Výzva dokončena. Dobré. To bylo asi zabití pistolí, abych měl... Zabil jsem 10 lidí pistolí. Dobrý. Mám si vybrat další výzvu. Zabití zblízka. Tak třeba zabití zblízka. Tady, no ne. To se mi dělá samo. Tady jsou výzvy. Král, rybář. To jsou talenty. Teď se rozdám nějaký talent. Obratný prsty. Můžu sabotovat. Vak na munici. To si vezmu. Dobrý. Potřebuji. Munici furt potřebuji. Když budu mít vak, bude to lepší. Co? Zase psi z koňáky? On je střelený chudá. Toho střelila ona. Takový šipky mu tam dá. Do zadečku. Skoro. Jsme někoho zachránili. Zase problém. Já nemám nabito ani. Tady mají všichni jenom malý pistole. Dobrý. Budem pokračovat, nebo nikam nedojedu. Teď budeš řídit ty, jo. Co někam mě doveze. Já se takhle můžu aspoň vyklonit z okýka, taky dobrý. Tak jedem, ne? Ona neví asi kam. Má tu pilu. Ona nepojede. Ona se jenom tak sedne. Tak si vyměníme sedadlo teda. Já můžu jenom na tyhle ty volné pozice. Já nemůžu jít k ní. No, nemůžu. A ona nejede to. Takže opouštím a sednu si dopředu. Tak, teď jsem hlavní řidič. Pojď už, jedem. No já můžu střílet takhle, no. Ježiš, má granát pod sebe! Ty jo. Teba, ty to koupím. Teba, nějaký psychopat. Hořící psychouš. Já vám něco hodím na památku. Teba. A běží. Co daleko jim tam hodím. Ty jo, a docela jsem se trefil. Je tam nějaký civilista. Ho budu muset zachránit. Snad dobrý. Dobrý? Jdu zachránit jeho. Mám jenom tuhle tu zbraň. Tenhle doufám není nebezpečný.
Tady je konečně nějaká zbraň. Jo, brokovnic. Může být. Počkám, až nasedne. A jedeme dál. Ready when you are, boss. No, už jsem kilometry jenom odsek. To se nějaký civilista. Škoda, že jsem ho nepřijel. Tady je civilista. No a je pod civilistou. Oni mají výdraž tyhle ty. To střelím a on zase vstane. Jsou nějaký úplně pokusy na nich dělá někdo. To není normální člověk. Se to nechám. To já tam díkam nedojedu, to furt bude někdo tady přijíždět. Teď jsme na hlavní silnice, no. A já se vezmu tvoje káru, asi. Jo, ty ji nepotřebuješ, buď rád, že jsem tě zachránil. Dnešní let's play by se mohlo jmenovat Na cestě. Protože to celou dobu jenom řeším, než se tam dostanu. Furt nás tady někdo přepadává. A jako psí, to tady má. Mám nějaký granát? Držet se při životě, doufám, že mě zachrání. Pojď mě rychle zachránit. Zachrání mě. Jde. Super. Díky. Co to je za zvířata? Dlouho nabíjí toho. Blbá zbraň. Tam láduju. Neustále. Taký granát. Jsem skoro zase mrtvý. Ty jo. Já budu brát jenom ty kulomety, tohle nejde. Začíná to být hodně těžký. A už mi jde pomoct. Jsem nějaký psycho. A hoře. Tohle je normální civilista. A díky, pomohli jsme. Co tam zablokoval. Tohle bych chtěl. No, to bude dobrý. A nepořádek jsme tady udělali.
To tady asi možná ani neporejdeme přes ty trosky, oni to také s vámi zabarikádovali. Budeme muset jít po svých. Se nějaký auto sežemu. Ale my máme i na tuhle tu stranu. Tamhle je. Tak si půjčím tohle auto. Pes. Takový nějaký velký psi tady má. Jedeme ti, Mati. Ach, jsem ho skojil, chrák. Kolik to mám ještě metrů? 700. Zdravím Spartu. Jsem jenom půl kilometru odsad. To už se nadám. Zase nějaký civilista. Asi vystoupím. Ne. Tady je ten psychouš a nabíjel. Sakra. Doufám, že mě zachrání. Nezachránila mě, asi to taky koupila. Teď jsem zvědavý, jak budu daleko odtamtud, ale myslím si, že už moc daleko ne, že mě to uloží někde poblíž. Jakob Seed. Teď jsme někde na nějakém bunkru. Jo, to je ten jeho bunk. Tady je ta baronová kala. No. To bych chtělo najít to letadlo nějaký. Jo. Teď nás to vyhodilo na docela dost blbý místě tak. Zase 16 metrů od tamtu. Ale blbé. Pojedu na ten most teda. Bo to celý obejdu. Tady mi někdo radil, abych je obešel. No bude nejlepší se dostat na tu hlavní silnici asi tady odsad. Vezmeme to ještě jednou po tom člunu, tam dojedu přece až přímo k tomu. Teď tady máme člun, bude to rychlý, se nebudu zdržovat a pojedu rovnou tam. Počkám se, až nastoupí. Jo. To bude fakt asi nejlepší. A co, sedíš? Ještě ne? A pojď. Co nejrychleji až tam, žádný zdržování, kašlu na ně. Když oni mají taky čluny, oni budou utočit určitě. A
se podívám, jak jsem na tom. Přes ten most to byl. To otočit takhle. Jsem tam hned. Nějaký kříž. A už to za chvíli bude ovládat tu oblast. No. Oni to hlídají i na vodě, no. No, už se objevili, nepřátel. Na vás prdím, jestli tam potřebuji dostat. Jsem vám ujel všem. Tady už se asi dobře jezdit nebude. Už musíme opustit a jít po svých. Konec zastávky. Kde je? Co se s ním stalo? Ty jo, to je úžasný. Ona vyskočila, pak se spustila pada. To jsem ještě neviděl. Dobrý. To je nějaké to... Tam byla nějaká trampolína, se odpíchla úplně. To je náš člověk. Můžu si obchodovat. No a my už jsme tam. Musím zkontrolovat, co je tady výbušný. No, to tady budu muset vystřílet. Můžu použít odemčení talentu hák, jo. Já mám nějaký talent hák. Tak co je ten talent? Ta ryba. To nebude ono. Tohle? Hák. Tak jo. Obratné prsty. Můžu sabotovat, vyrábět výbušné pasti, deaktivovat poplach. Jo. Rychleji v podřepu. To by se mohlo hodit. Abych rychleji utíkal. Padák. Tak se jako může taky hodit. No. Už moc bodů nemám. Lidská ryba. Ať plave rychleji. Teď bych si to rád uložil. Je tady uložený. Musíme osvobodit tu pilu. To bude teda mazec. Můžu pod to? Bych je nejradši po tajňačku. Už jsem spatřen. Čeho se se schovat.
si možná všimli. Tak ho dostaj, ne? Tyme, kde je? Šo se jim mohla. On se nedal zastřelit, on měl nějakou neprůstřelnou vestu nebo něco. A už je popa. Tak teď už to musím zvládnout. Že musím dokončit, nebo ty staneš. Musím krejt hodně, tak to bude nebezpečné. Zatím moc nepřátel tu není, ale... Myslím, že... Oni ještě přijdou. No, oni přijedou, pomoc. Ty vole, co to má za kanon? Ty vole. Pryč. Ne! Zachraň je, doufám, že ji nedostanou. Ne. Škoda. Teď co jsem si nastavil, tak to asi budu muset znovu. Těžký. No ale doufám, že už budu na ty pile, že tam nemusím zase cestovat z toho tábora. Jo, jsem na ty pile. A jak to mám tady nastavené? Talenty. Jo. Je to uložený. Body jsem rozdal, tak aspoň tak. Tak jdeme na věc. A já rozstřílím všechno. Co nás všim? Tam jsem kryt asi do toho křoví, tak aby mě neviděl. Má nějakou výdrž tam ten týpek. Se nedá jen tak zapít. Tam má nějaký udělaný nějaký jako štít. Je nějaký velký tenhle tak. Jiný už by byl dávno mrtvý. To je nějaký blázen toho. Tyjo, fakt nejde zabít. Až teďko. Co to bylo za blázna? Já si vezmu tu jeho bouchačku. Tyjo, to je dobrý. To bude dobrý. Tamhle mám označený jako střelce nějaký. Sniper asi. Doufám, že mě nedostal. To bude nějaký sniper. Osvobozeno! Paráda. No, povedlo se. Jinak zdravím Mirka. Díky Mirku za like. O co jsi přišel? Taky osvobozuju tady okolní vesnice. Nebo vesnice. To nejsou vesnice, to jsou takový kempy. No, nebo tak. Teď se napakuju aspoň. Je to stanoviště takový, no. Už tady mám svý lidi. Můžu se najmout a možná, že jo. Ona má samozřejmě takový napad. Sorry, jsem ti nevěrný. Vzal jsem si jinýho parťa. Už tady máme vaječku. To dobrý.
Teď jsi mi řekl, že se mám podívat. To jsem rozdal. Možná fúkolek deníku. Už mi zbývá ta věznice, tak se asi na ní vydáme. Baronova pila, no. Co jsme osvobodili. Ještě by se mohli najít tu šéfku, jak říkal, že ji najdeme. A tady nebylo moc nepřátel. Nebylo zase tak těžký. If you're out here picking fights with the cult, then I'm guessing you already know my uncle Dutch. Look, Strider Dutch, jasně. I'm gonna get right to the point. Jsem v odboji. I was on the trail of one of Jacob's zealots. Ona patřila k těm fanatikům, ale zjistila, že jsou blbci, tak je opustil. To dobře udělal. Je to bastard. Almost tracked him down, but a Peggy patrol got the drop on me. I need your help. We can't let this trail go cold. If you're looking to hook up with a white tail, this could be your way in. And more importantly, you'd help put an evil motherfucker in the grave. Gotta move. Wasted too much time already. Follow me. Tak jdu za tebou teda. Uděláme tu misi s ní. Věznice bude hodně těžká, ta ještě chvíli vydrží. Já mám dobrou zbraň, doufám, že mi chvíli vydrží. Bych se nevyplácal hned na boje a už si jenom na boje. Jirka píše, že mám i vrhací nože. Jo, vrhací nůž, 3 kusy. Tak v nejhorší můžu i tu kudlu použít, veď? To by mohlo být taky efektivní. Hlavně třeba, když chci nenápadně někoho zabít, že jo? Na dálku třeba. Tak vrhací nůž. To vyzkouším potom. Nebo tečko bych to mohl. Už mi to tady Jirka poradil. Jak se to takhle? Tohle je lepší, ten ohyn. Ten nůž ho moc nezraní. Ještě mám 2 nože. Ještě můžu. Kudličku. Ještě sem. A už jsem doházal. Tak můžu molotov koktejl ještě házet. Ježiš, jak to střílí. O to nechci. To bude lepší. Takže budu muset osvobodit tu rukojmu. Teď by se hodil ten vrhací nůž. To bylo hodně vrhací. Ty nože jsou na prd. No. Moc velkou sílu to nemá zase. Tamhle máme rukojmí. Mise selhala. Rukojmí byly zabiti. Oh, tak
Musíme hlídat, aby je nezabili. To je škoda. No nestačí, že zabijou třeba mě, ale musím zachránit to koně. Tak to bylo muset zvolit jinou taktiku. Kde jsou ty rukami, to hned vyčistit. Vypadá, že dobrý. Tak jdeme zachránit. Jak se tam dostanu do té klece? On je mrtvej. Tebe už... Nikdo nezachrání. Musím zachránit jenom ty, co žijou, no. Já, a to by taky blbý se dostal. Jak to otevřu? Vyšplhat nahoru? Rozstřelit ten? Jo? Fakt, že jo? Rozstřelit to. Dobře udělaný. Tak. Vás tady pěkně zavřeli. Co ještě podívám se. On se nabil. Třeba vyvýšené místo a my se svezeme lanovko. Vzít baseballku za tohle do té zaklace. Jedeme. Použijeme lano. Sebral. Zkusím tohleto. Co mě osvobozoval. My se selhala, rukou mi zavraždila zase. To je blbý. Tak zase musím všechny zachránit. To je těžký, čo? Jsem tak... Oni je střílej vyloženě. Pro zábavu. Nějaký sniper. To zkusím touhletou metodou. A už je střílí ty rukojmy tam ten psychouš nahoře. To nevím, jestli někoho zachráním. Byl tady někdo přeživší?
Tady jsou všichni mrtví. No, aspoň někdo. Please help me. My husband. The cook took him to the pit. He's gonna burn him. He's gonna burn him alive. Tam je nějaký pita. Já se tam jdu podívat. Tady máme dalšího rukavu. Ještě tady bude určitě jeden, jinak by byla mise neúspěšná. Aspoň na ten pytel. Čím to je? Příliš se vzdaluji od spojenců, tak to je. Už se jdu vrátit. Tady vypráví svůj životní příběh celý. Se toho zažila hodně ošklivý. Také můžu hodit. Můžu zkoušet. A teď na to asi prdíme. A to je dobrý, můžu tady dělat takové to. Líc na skál. Jdeme docela daleko. Kam mě vedeš? Slyším v dálce nějaký křik. Někoho mučí, ne? Se vezmu se na to daleko. Zabijte kuchaře. Kuchař je ten psychopat tamhle. Tak jo, tak jdeme na kuchaře. Máš nějakou výdrž, tak. On mě teď bude chtít spálit, ne? Má nějaký plamenovaný. On se nedá normálně zabít. Jsem se nějaký takový psychopat. To dodělám ještě pro jistotu. Nemáme toho příleného kuchaře. Máme, schovává se. Ale ne se to prostřelím asi. Leze nahoru, to se neměl dělat. Teď půjdeš zase zpátky dolů. On tam zůstal.
Co ten kuchař? Furt se tam kryje. No tak budu to muset slíct dolů. Dobrý. Jdeme na něj. A mu tam hodím něco. Molotov koktejl. Ty budeš hořet. Máš rád oheň, tak já ti ukážu, co to je oheň. To byla lepší smrt, než jsem mohla myslet. No. No. Tvůj kamarád tě zabil. Oheň. No. Já bych se rád k němu podíval, ale teď je to dost nebezpečné. No ale dostali jsme ho. Kuchaře. Dobře. To zatím tady zkontroluji. Jaký lihovinky. Zatím si tu bouchačku nechám, mě se líbí tahle, co má. Už to dohořívá. To bude něco na kuchařovi, se brání. Ten plamenomet, jo. Mě to láká. Vyzkoušet aspoň. Jo. Já si to chvíli nechám. All I ever wanted was to find this guy. And now I don't know what I'm supposed to do. Rich has been right about a lot of shit lately. Colt, Eli, maybe he's right about you too. You need someone to watch your back? Call me. And thanks. Tady jsem dostal od I am Czech boy like, tak díky, vlastně i odběr. Tak díky, že to fan stream. No, povedlo se. Mám specialistu. Koukneme se asi na mapu. Ještě povedám. Novej talent. A jinak ona to hodně vytrpěla, tak budu na ně hodnej teda. A já se podívám na ten novej talent, protože mě to zajímá. Takže už mám jednoho specialistu. Tak si to vybereme asi, ne? Protože jiný specialisty tady nemám. A teď ti můžu přidělit na nějakou klávesu. Nebo co? Já jim můžu přidělit. Tak tohle jí přidělím. Jiný místo nemá. Divoká zvířata jí budu považovat za jednu z nich. Mám na straně divoká zvířata. Tipárně. Dostupný body nemám. Tak se koukneme na tu mapičku. No. Co úkoly? Věznice. Taky probneme ještě. Já nevím, jestli to dám, ale to bude těžký. No. Musím to zkusit. Kolik máme času, jak dlouho to streamu? Ještě to stihneme. Jdeme. To je sledovat. Takhle. To mám zatrhnout. Věznice Hopecard. Jasně. Půjdeme na to. A já s tím plamenometem pitomem. To je asi na prd zbraň. Co tady přijel? Iš, hořím. Když si to rád vyzkoušel ještě na nějakým bláznovi. Škoda, že ujeli. Takže, jestli ta druhá bouchačka byla dobrá. A já si to nechám. Vezmeme si vozidlo a jedeme. Se pak můžu vzít zase něco jiného. Co je tady pojízdního? Je tady něco?
Se asi něco budu muset stopnout. Tady furt něco jezdí. Tady počkám. No a jinak my se vydáme směrem... Až takhle daleko. To bych chtěl letadlo. Tady nemám žádný. Tak auto. Tak to je dobrý toto. Zachráníme civilistu. Ale to auto asi vybouchne! Do prdele. Ještě, že jsem ho nešel zachránit. No a zbylo tady jenom krásný kolo. Můžeme hrát fotbal s tím. To je nebezpečná zbraň. Tady máme auto. A to je civilista. Ten měl pučí. Dobrovolně. No. Dobrý. A já s tebou nechci kecat, chci to auto. A tohle vozítko je ale taky dobrý. Tak. Vezmem si to, ale... Tajně bude něco vyskočit. Pojď, nasedni, pojedem. Tak, a jedeme. Musím se tam dostat, je to daleko. Už tady budu furt s někým čaškovat. Tam někde nedojedu. Mám tě, doufám nás. Jo, sedíš. Máme to daleko. 3 kilometry. Možná by bylo dobrý k vodě a člun. Jsem pojel na tu mapu. No, tady už bude voda. A já se potřebuji dostat do té věznice, no. Ale ta voda vede asi možná... No, tady nikde, no to mi nepomůže. To budu muset... Rychlé cestování tady nemám. Rychlé cestování mám jenom sem. Tak aspoň něco. Budeme rychle cestovat sem. Budu to mít blíž. A pak už to musím vzít po svých. Jak je ta hra dlouhá? No já ti nevím, ale asi hodně, no. I když přítel mi ségry to dohrál už, říkal, že za 20 hodin to dohrál. Tak to potom není zas tak dlouhá. No nevím, jak dlouho to dohrál. Tady žádný auto asi není. Jdeme po svých cestou, něco najdem. Já mám ten plamenom. Přeplavu. Teď bych měl mít rychlejší plavání. Uvidíme, jestli to tak je. Se budu plavat třeba rychleji než ona. No, tak stejně ty plavání. Jenže ona prsa je kravla. Kravlo, a to by mělo být rychlejší, ne? Teď ne, jedu prsa. Já to střídám vlastně. A jinak ten plamenolet je jako efektní na blízko, velice dobrý. A jen se nezabil to civilistu, bude jenom toho. Musím, jenom aby hořel on. Ale nech mě bej. Použij lékárničku. Použijem lékárničku.
Třeba jste zachráněn. Faith never tells the truth. The cult's been rounding up all the dogs in the county and sending them north. I tried calling Ray Ray to warn her, but she won't pick up. Všechno už bude v pohodě. Jdi domů a užívej života. Když se mám podívat na mapu, on nám totiž něco vyprávěl a něco nám tady nově ukázal. No my musíme do té věznice. Tady je tábořiště karavan. Tam bych se mohl podívat. Grilovačku. Tam bych se podíval. Tak si to dám jako hlavní cíl zatím. Jakoby. Vycentrum. Zadat orientační bod. Tak. Co to tam je už? Ta cesta se tam ukazuje. Ježišmarja. Tak dáme to nebo to ne. Mám to tam. Půjdu po tom orientačním bodu. Bude grilovačka. Tu dobře? Mám ji tam. Pouknu směr. To jsem obráceně, to blbě. Tudy jdu. Jak to, že to nevidím na té mapě tady. Teď to vidím. Je to taky nějaký takový divný. Tam někoho zase mučí. Hele, to je King, to je král. Tak na krále se vezmu toho. Ty jo. Držet se při životě. Já nevím, jestli mě zachrání. Asi ne. To byl nějaký těžký. Bylo míněno delší vydrž pod vodou. Aha. Tam jak mám ten kraula, jo? Nebo co? Co se mnou? A teď mám auto, ale. To je dobrý. Pojedeme autem. Ten kousek. Potřebuji dostat co nejblíž. A tady nějaká raketa. On se zastřelí. On páchají sebevraždu. Vystupuju, na to se musím podívat. Lékárničku. Jsou tady, jsou samý psychopati. Teda, tady to bude hořet všude. Už to dohořívá. To spálení ještě už je. Jaký to má dosah? No, nemá to moc velký dosah. To se někdo přijel. Tyva, tady mi někdo dává. Lékárničku. Jsem si teď dám nemohl. On jde, furt po mně jde. Hoří a jde. Je mu to jedno. Ty odkud? Ty jo, já to nevidím. Furt nějaký nepřítel. Dáme je. Tak
Za chvíli mi dojdou pak asi náboje, tak si potom, nebo náboje plyn, tak si potom vezmu jinou asi. A zatím ještě dobrý. Co to tady bylo? Vzít, to je zase nějaký dřevo a mlátit ty dřeva. Co tam nějak doplížím? To vypadá na mapě, jak si to půjde projít. No, musím si to označit. Ale mi to tu cestu ukáže. No, musím po cestě. Cesta je až tak. Se vezmu asi káru nějakou. Tady žádný auto pořádný nezbylo asi, my jsme to všechno zlikvidovali. No tohle by mohlo jezdit. Tak nebude jezdit, potřebuji opravářský nástroj, fakt je poškozený. A tohle? Ach, to pojede. Tak ještě potřebuji nabrat parťáka. Kde mám parťáka? Parťák není se mnou. Co ani vyjedu to takhle nahoru. Zkrátím si cestu. Šílenos. Nevyjedu. To nejde. Musím hezky po cestě. Tak jsem bez parťáka. Protože já ji nemám na zadní. Si ji někde zabil. Mám se, dostaňte se na místo. No. To se tam dostanu, ale musím to otočit. Se najedu teď na druhou stranu. Podívám se, kam že to jedu. Jedu dobře, tady to takhle obtočím. No. Ještě jednou se to označu. Tak. A ono mi to hezky ukáže. Super. Pojedu podle ty čáry. Jdeme na grilovačku. To bylo jen tak tak. Kdybych se zdržoval každým, tak nedojedu. No, ale... Se budu muset trošku zdržovat. No, vám se dá střílet za jízdy, no. Tak to budu muset dělat. No, uvidíme, kde teď budu a jestli budu mít toho svého parťáka. To označím. Mám to označen. A auto pojízdný. Tu žádný zatím není. Tak po cestě najdem. Já bych tady měl na, přece postavit a najmout si, ne? Můžu si tady najmout. Jak to vypadá? Tady hele běží čas. Ona bude připravená až za 6 minut. Takže je indisponovaná prostě. Já musím chvíli počkat, no. Nedostanu ji hned.
Zatím si seženu nějaký auto. Odbraň. Já bych se měl dostat na tu modrou čáru. To už se není. Už to otočím. Taky vidím. To je civilista. Kudá. On taky blázen a rozběhne se mi do cesty. Co přímo do cesty. To jsou blázni tady všechno. To je zachránit civilisty, to se fakt že... Přejedeme ten velký most. No je to velká mapa tady ten svět. V každém rohu se něco děje. Tak jsem tě hezky nabral. Konečně někdo, kdo si to zasloužil. Tak. Jak Armageddon, jestli někdo z vás hrál starý Armageddon, to je taky takový podobný. No já jedu na grilovačku. Musím prodat si to. Fakt nevím. Máš výdrž. To je stop. To vidím bledě. Se s tou posadu už asi. Takovou kus cesty jsem udělal. Uvidím. Doufám, že budu někde dál už. To je s mapou. Jo. Už jsem kousek. Je to dobrý. Nemusím mít takový kus. Jsem půl kilometru od tamto. No, tak půl kilometru, ne? Půl kilometru od té grilovačky asi. Hezký slon. Tady jsem skončil minule.
Tak já si zase asi vystoupím. Tyjo. Ti něco hodím, jo? Bouchním to u tebe. Ano, bouchlo. Kdo je? Vem za mě! King! To byl zase nějaký král. Oh, ty mají velkou výdrž, ty se nedají jen tak zabít. Granáty jim tam budu házet. Ale mám to tam uložený, to je důležitý. Je to kousek od tamtu. Já už vystupuju. Už se schovám. To jsou nějaké halucinogenní kytky. Tady vyrábí z toho nějaké drogy určitě. Jak vylezu do kytek, tak mám nějaké halušky trošku. Takové nějaké divné vidění. Někdo křičí, já jdu nahoru. Tam asi nebylo. Už je zahlí. Je ženská, ale také nějaká úplně special. No nedá se zabít. Všechno je počkat. Tím se nabil. Jo, nedá. Už. Významný sektář byl zabit. Jo, si musím hlídat. Já hledu dobře. A ona, tyhle, tam měla teda výdrž velkou. Ani neměla nějakou nepotřebovost. Dáme ho dolů, ne? Uděláme mu ctihodný pohřeb. Bude to se střelit. Se tam ani netrafí. Asi to nejde. Jazz Backová, já mám fakt vidiny nějaký. Kouknu se na mapu, kde to jsem. Ještě tam nejsem, ale už jsem kousek. Já doufám, že jdu přes. Jsem na směru, takhle bych tam měl jít. Jo. To přelezu ten kopec a proto. Ono mi to ukazuje cestu jenom po silnici, ale když já to můžu mimo auto, takhle. Tak. Tom, jsem tam hned. Tak, už jenom 100 metrů.
A už jsem to našel. Tohle by mělo být přátelský. Doufám. Pěkný. Efektní, umíš. Mohl bych měl s někým pokecat. On je zase vždycky honí. Se napakuju dobře. Říkám, že on má rád tyhle. Se k tobě musím dostat nejdřív. Jak to tady máš? Lezu nahoru. Charlemagne Victor Beauchamp. Now, if you require more brevity in your day-to-day life, you can just call me Sharky. Welcome to the Disco Inferno, man. It's my special place where I can just be me, without the prying eyes of my PO. No, radši to na mě nemysl. Enforcement type such as yourself. Here is where I am free to unleash my fire and mayhem in a pants-free, consequence-free environment. I have pants on now, yes, but. Stone some problems. For the next half hour, 45 minutes hold. Got a sweet-ass sound system rigged for 110 decibels of the hottest music ever created. Every time I crank it up, man, those dipshit cult angels, they just come running, and I can't tell if they love it or hate it, but I'm telling you, it sure is fun to melt their faces off. And don't worry, man, the angels, they's already brain dead. I'm just giving them a glorious send-off to disco heaven, man. You want to help? It's good fun, man. I promise not to tell anyone. We don't even have to wear pants or nothing. I supply the music, and I use the flamethrower to make them dance, and you use your, I don't know, whatever it is you got. Let's just burn this mother down. Takže máme přiběhovou misi a tu si dáme. Mám zabít co nejvíc andělů. Jsem nám k tomu pustil muziku, jo. Já bych chtěl taky plamenomet, ale... To. Tomu říkáš anděle, jo. Tyhle ty psychopati. No a pálíš je pěkně. Škoda, že já nemám. Možná někde ho budeš mít taky ještě. Hozím. Anděle krásně hoří. Nesmím je dostat k sobě, ale. Tamhle jich je taky někoho. To máš jako zábavu, koukám. Zkusím střelit do těch, možná, že to vybuchne. Jo, vybuchlo to. Chtěl, aby některý běžel sem. Co, poběžíš ke mně? Pojď. No, pojď blíž. Zrušená moje. A jdu dolů asi. Máte nějakou zbraň, něco pěkného? Jsme asi všechno dostali.
To musím porozlihnout, tam není ještě nějaká zbraň. Tady jsou nějaký zase věcičky. Granáty tu jsou. Už máme asi plno, ale... Ale další, tak budeme házet granátami. Dobrý. Ty letěly krásně. Jsi tam také vyskočil? No já taky umím. Co to je? Háky akorát. O, někdo se měl. Chybím. Do hlavy. Poslední zásah byl do hlavy. Zkusíme tímhle tím je dostat. Až někdo půjde. Dostane přes hlavu. Tak bude ještě nějaká vlna, nepřátel. Vypněte reproduktory, hele, já musím vypnout, on mě jinak nebude poslouchat. Tak já jdu vypnout. On tady dělá moc velký kravál. Z druhé strany se tam musím dostat. On je v nějakém amoku a on mě nevnímá vůbec. Musím mu tu energii tady vypnout. Tak to zkusím. Tak je to efektní. Oni to mají taky. No. No, zůstanou radši u klasiky. Ježiš, tady máme velkýho psychopata, co přijel. Tak granátem. A to bylo efektní. No, on je pálí ještě nahoře. Tak já jdu taky nahoru. Skočím, tady nevyskočím. Šmaj, to jsem nečekal. Ať si nějakou lepší zbraň, pryč. Co mám? Tohle mám. Ty jo, tam ne. Ty jo, on je u mě. Ještě žiju, schovat za auto. Máš nějakou těžkou kanonáš. Musím vypnout ty reproduktory, ty vajíš. Se k ním musím dostat nejdřív.
A dostávám talenty, ale nějak. Další reproduktor ješ nahoře. Jdeme nahoru. Doufám, že to nebouchne. Tak. Ty vole, on vlezl až ke mně. On to je spíš nějaká ženská, ne? Budu. A ono to zase vstalo. Se to sklouzlo. Já říkám to, protože to není jako normální člověk toto. To je úplně něco neskutečného. Ještě jeden reproduktor musím vypnout. Máme nahoře. No. Uhasit oheň! Ještě zemřu také nesmyslně. A to musím rychle vypnout. Konec diskotéky. Stačilo. Už slezl konečně dolů. To musím ještě zajistit. Ne? Pozor, máš za sebou někoho. Je lepší se k němu nepřibližovat, on tady pálí oheň a pak budu hořet já, jako se teď stalo. Ty vole, uhasit. Teď spadnu někam dolů. Uhasit! Přežil jsem to. Přežil. No, nevím, jestli to byla zábava teda. Šílenost. Ale mám plamenomé. Jsem si vzal teď ten tvůj plamenomé. Host, baby, host. Splněno. Mise dokončila. Paráda. Tak já s tebou asi pokecám, ne? Mám tě v talentech, no něco. Nový talent. Tak já se kouknu na ty talenty, co tady mám. No, mám tu věznici ještě. Kolik je času? To je. Už to stejně dělám. Tady ho mám. Tohle blázna místo ty holky. Odolává většině výbuchů a nárazu. Každý má nějakou schopnost. A útoky budou mít dostatečnou jeskru. No, on má rád takový, určitě na Silvestra vždycky dělal, pořádal nějaký speciální efekt. Ona zase je dobrá na zvířata a neodhalí. No. A já, jelikož neumím moc ten stealth, tak si vezmu asi jeho. Přidělíme si ho. Tak budeš chodit se mnou, kámo, je s tebou zábava. A nechali jsme tu pěknou spoušť. I'm not searching anymore. I'm here to share his word.
Tady máme mapu nějakou. A jsem požehnaný. Teď si můžu koupit 4 skopky. Jo, tady můžu obchodovat. No nevím, kolik mám prachu, že bych si něco koupil. Málo, 15. Chci se kouknout do garáže. No, to je všechno tady. Nemám nic na to. Budu šetřit se peníze. No a jinak už to streamuju 2 hodiny, tak bych to asi dneska už ukončil, ale těším se, příště budu pokračovat, udělám třeba 2 v týdnu, no, protože je to nářezový. A chtěl bych se už pak podívat do ty vesnice, teda vesnice, věznice, jo, tady. Jak je od nás daleko? Kousek. A to bude na dlouho, si myslím. Takže příští díl bude velice akční. No. Vydám se tady do toho. Jsou tam zabarikádovaní nějaký členy odboje. Uvidíme. No. Dáme si sledovat. A moje výprava bude směřovat tam. Takže díky za to, že sledujete, a uvidíme se příště. Mějte se krásně a přeju vám hezký zbytek víkendu. Zdař a pas.